Yeah.
víno bránu, vinařů hrozných rán, odrůdy odtáků, pocestný štverák. Vínečka hroznová, do zlata modrová, slunko vás hřívalo, oheň do vás vehnalo. Tož zrajte hrozně, až dojde na říje. Potom vás poberu, odvezu k večeru, pomňačka potlačí, dobeček natočí, potem nám bude hej, víno to čaroděj, naladí srdce mé, starost má zkrušené, osladí lopotu našemu životu. A přiležala dám naší otazů, aby podle starostného horenského práva, které se v naší obci udržuje od roku 1528, aby složili slavnostní přísad. Fajku zubí ven, činu vzdělat, okliknout, říkajte zřetelně za mnou. Přisahajte. Mí hotaři hor vinohradnícký, my hotaři hor vinohradnícký, slavnostně přisaháme, slavnostně přisaháme, že bude svědomitě, že bude svědomitě a čestně plnit svoje úkoly. Nebo nám pomáhaj, svatý Urban, patron vinařů. Ode dneška svědomitě hlídat naše vinohrady. Aby u nás bylo po celý rok vína hojnosti, aby jsme při tom víně mohli oslavit všechny křtiny, všechny svatby a hlavně naše martinské hody. Proto všetci v důvěře společně sto na srdce nazývajme. Thank you.
přerušila vlády šlováckou besedu na předtančení krojovaného plesu. A tím to vlastně začalo. Vzpomínek je tolik, že nejdou v krátkém čase vyslovit. Asi bude nejlepší, když pozvu k mikrofonu Josefa Maradu, který se stal vedoucím krůžku a doslova druhým otcem nás všech, kteří jsme do krůžku chodili. To velice moc. To bylo tak na celý večer a tak ti pohárku sedět, ale ne tady za 5 minut vám to říct. No tak, to víte, moc jste o tom měli tý mladí, ani nevěděli o ten národopisu, ale chutí do práce měli, to jsme se do toho dali a no, na nějakou dobu, než se na to dalo dívat už. Ale nejhorší bylo s tím, že nebylo kde zkoušet, to není jak všichni máte tady prostředí a prostory. No tak nezbývalo nic, nakonec k nám do průjezdu. No to si dobře pamatuju. Kolikrát jste udělali škodu na skoji, poněli hrozné hnadhoře. Na těch hroznách, to bylo tak veliké, škoda, že jste zde, to by si dělal. Čím jsou tak špatné úrody ve Vinohrady, a představte si, já mám vyskytné víno. A tedy, tak, že jsem vždycky vydržal, a to byly úrody. Udržat hromadě víno nad moje síly. Hlasatelka mě volala, že pojďte mě říct, jak vás mám uvést. Když jsem se vrátil, tak kluci svačili. Říkáme, že co, kde jsou vzali, kde mám lístky na občerstvení ještě v kapci. No tak, kluby plné a měli nastupovat se zpěvem na pódium. Na to pódium jsem jich dostal, ale kde ti kluci jsou vzali? No a vacenovská hospodářka měla kůtový koš na pečený koláčů. Do Žínkovi, no. Ale co? Kluci už byli pryč na jevišti, já jsem se ztratil šikovno. Ani jsem se nedíval, když ta hospodářka, ženci zaspívali, Hanaša Gazděna má pěknou kordulku, ona nám tam pěkla pěkných bílých to. Ten se ani nedívá, protože ona tam měla jenom odrobí. Thank you.
příjemný večer, vážení a milí. Cimbalová muzika Technik se vám představila orchestrální skladbou. Cimbalová muzika Technik závodního klubu Dolu Lubina z Ostravy. Primášem je Mirek Kosta. Umělecký vedoucí muziky je Jan Rochita. Není mezi námi. Bohužel. Před časem onemocněl, vážně onemocněl. Uzdravuje se. Toho času, že to Gryši Synegovářský a polehává vás nějak teplice nad Bečvou. Udělíte mezi vás a věřte, teď od počátku naší návštěvy zacítíme, že jsme přijeli mezi svoje. Stanom pár slov, a to sice dneska je to slavný den. Soubor mistří slaví veliké, krásné výročí. To znamená těch nádherných 20 roků. Kde je to ještě? My už to máme dáno za sebou. A já jim z celého srdce za sebe, za nás, za všechny. A za všechny tam ty valachy na tom vrchu, to je tam kusek od nás od Cetína. Přeji všechno nejlepší, hodně šalí, hodně šalí, hodně tanců. A když jsme tady a stojíme tady za Lužkou a z Vlašska, to s čím bychom měli začat? Jiným než pěstičkama našeho rodného Vlašska. Oh.
20 a za celé 50, za pujanka 25 a za celé 50. Jedno Němče za 4000, ještě ho nezá to stát. Jedno Němče za 4000, ještě ho nezá to stát. Thank you.
Autor několika úspěšných národopisných pásem,
A nejúspěšnější zpěvohry už jsem obešel Svatobořice a Jistřín, která byla ve dvou obsazeních nastudována v roce 1979 a v roce 1984. Kteří do nás vleli tu sílu, radost, poznání toho krásného, co všichni společně děláme. Bývalému vedoucímu panu Josefu Maradovi, Jakubu Šťastnému a tady dalších i vedoucímu muziky Jožkovi Marmušovi za to, že nás učili zpívat, hrát a tancovat. Naučili nás hodně,
Naučili nás tolik, že jsme schopni dál pracovat a předávat dalším desítkám mladých lidí tuto jejich sílu a i to jejich poznatky. Mnohokrát jim za to děkujeme. Chtěl bych ještě říct jednu věc. Lidové písni a lidové umění tanci tady bylo včera hodně. Všichni do všech nás tato činnost vlévá hodně radosti a poznání a štěstí. Mezi mě ovšem někdy, že ta radost taky bolí. Bolí tehdy, když se do ní vlévá závist a určité rozladění. Vzniká tehdy, když některé kolektivy pracují vedle sebe a jakoby zpívali jinou řečí, jakoby jim lidé nerozumí. Místo toho, aby naše jediná byla ráda, že tady máme kolektivy 3 nebo 5 dohromady tanečních a mohli jsme zhradit mezi města, Břeclav, Hradiště, Strážnici, Uherský Brod, Brno, Prahu, kde je víc tanečních souborů, kde mládí, tancuje a zpívá, tak si tady nerozumíme a nedovedeme se pochopit. Zkuste nad tím přemýšlet. Nás mladých to není. Mnohdy je to lidé starší. Děkuji vám. Souboru přeji hodně radosti a tancování.